Maty, hodnocení dnešního utkání. Tak začali jsme poločas tím, že jsme dali góla, což jsme byli rádi. I když to herně úplně nebylo ideální, tak jsme určitě spokojení nebyli. Bylo tam plno chyb, balon nám odskakoval, ale vedli jsme, no a druhou půli to bylo takový bojovný. Moc kvality jsme úplně nepředvedli a furt nás neposlouchal moc ten balon. Nehráli jsme to, co jsme chtěli a pak jsme navíc dostali góla ze standardky, no. Takže hodně krutý pro nás. Jablonec nás potrestal po jednom nepokrytém rohu. A jak jsi viděl tento gol? No, tak já nevím, jestli tam byl nějaký blok, prostě jsme to doložali, nepohlídali vůbec, byl úplně sám a měl to prakticky jednoduchý, no, jenom to uklidil, protože byl úplně sám. Jak těžké byly souboje pro tebe jako pro obránce s Honzou Chramosou, který byl ještě donedávnem tvým spoluhráčem? Tak byly hodně těžký, on je hodně rychlej, několikrát v první půli jsem tam dvakrát zachyboval, bylo to hodně nebezpečný, využil svoji rychlost a ukázal, že dobrý fotbalista, ale jako myslím si, že jsme to s Alexem zvládli až na tu nepokrytou standardku. Tondo, hodnocení dnešního utkání, ze kterého máme alespoň bod. No, je to ohromná škoda, že vlastně šli jsme do vedení, ale neuhlídali jsme jednu standardku, i když výkon nebyl optimální, spíš to bylo takový bojovné, ale je to ohromná škoda. Nedá mi se nezeptat, zda tvému gólu předcházel nacvičený signál. Ano, předcházel. Vlastně zablokoval jsem Alexovi hráče, ten to vrátil a trefil mě a já už jsem to pak uviděl. Ve druhém poločase jsme ale ztráceli víc míč a po nepokrytém rohu nás Jablonec potrestal. Ano, je to pravda, druhý poločas už nebyl optimální. Bohužel, je to škoda, no.